To je pravda, já se ještě zeptám, Martine, prosím tě, jak to ještě bude dlouho trvat to správní řízení, to se nedá odhadnout. To se právě nedá odhadnout, no, tam je samozřejmě... A vy mu tam nebudete dávat dodatečný povolení, ne? Ne. O tom rozhodnout nemůžeme, jednou z podmínek je to, aby s tím souhlasil vlastník pozemku, což je město. Jasně, jasně. Pokud budete protestovat, tak dám hlasování, tam jestli jsem schválil, pokud nebudete protestovat, tak... Můžu. Václave. A když tedy jste říkal, že by s tím mělo souhlasit město, že by jsme vlastně s tou stavbou, tedy jako město, nějak souhlasili a potom třeba doprodali, já nevím, ten kousek, na kterým ten plot stojí, jestli by tohleto nešlo nějak vyřešit. A tam to nechat městu jakoby přístupovou cestu pro pana Hančucha. Přístupovou cestu pro pana Čukana, ale tam je, já to teď jako úplně neto, ale tam je třeba 60 cm, jo, to, jako ten zůstatek, prostě já mám přeplocíno zhruba 4 nebo 5 metrů, když se to spočítá podle těch geodetů. A pak je tam 170 čísel, ta pěšina nebo ta cesta. A pak je ta část, kterou jsem, pane Krágo, jednal. A navíc při tom prodeji předtím, když jsme to my kupovali, se nám část té cesty prodala. Já v horní části, tu pravou částku cesty mám a pode mnou je pan Krága. Pane Hančuchu, jestli dovolíte, dotaz panu zastupitele zněl na paní Minářovou. Jako nebylo vám uděleno slovo, nezlobte se. Jako prosím, ano. A ještě se teda můžu zeptat, jaká je pravděpodobnost, jaký bude jakoby vyjádření k zrušení nebo povolení stavby, nebo jakoby zpětný povolení? To se nedá předjímat vůbec. Ale jako, když tam bude vyjádření města, jestli to je spíš ano, nebo... To se nedá, Václav, nemůžeš také nutit úředníka, aby ti říkal dopředu. Jasně, já jenom chápu, ale že... Fakt ne. Jako jo, jako... Já říkám, pokud mi nenaznačíte kejváním, že s tím souhlasíte, tak to tam dávat nebudu, ale kdybyste kejvali, že jo, tak to dám místo toho slova schválilo, tam dám ZM. Odložilo do doby odstranění v uvozovkách černé stavby, záměr prodat a tak dále. Dívám se, že s tím souhlasili. No? Já, Michale, prosím tě, já jsem řekl, že dávám protinávrh schválilo, tak neříkej odložilo. Já se nechci o to hádat, já jenom myslel nerozumíš, že to schválilo jako těžko, že jako, to je rozpor s naším vlastním uslyšením dřívějším. Takže nic, Kateřino, dejte prosím, dáme hlasovat, prosím. No. Příštího zastupitelstva. Do příštího zasedání. A proč do příštího? Proč ne? No, protože tam je podstatný to odstranění černé stavby. Vyjasní se to mezi tím. No, když to vyjasně jsem dá. Je to do odstranění, to jsem říkal, ale do odstranění černé stavby. No. Takže to přejímáš tady to, jo? Takže se bude hlasovat první záměr, když to skopírujete to jakoby dvakrát pod sebe. Jo, když se to, takže místo slova schválo dejte. ZMO odložilo do doby odstranění, pokud to nevadí, prosím vás, lidově, v uvozovkách to mám, černé stavby. Když abych tam psal jako... To se může odstranit za 10 let. No? Jsme u toho. Ne, já mám možný návrh, ať se to skutečně vyřeší a neodaluje se to o měsíc, o 2. Ať se to prodá, a my jsme tam v Andělský hoře legalizovali úplně nesmyslně někdy až černé stavby. A tady se boxujeme, protože jsme schválili usnesení prodej tomu panu Krágovi, tak teď budeme se prosit v tom, že neprodáme 60 cm. To si myslím, že je nefér. Já chci říct, že ten návrh schválilo tam je, ale pak byl dán protinávrh panem Petrem Rozmajzlem a o protinávrhu se hlasuje dříve, takže nejdřív se hlasuje, o tom odložilo, proto tam je. Když to neprojde, tak se bude hlasovat o schválení. Já teda, jestli můžu, A teda se přihlásím, já beru ten návrh zpět. Takže zpět odložilo. Já teda bych navrhovala, jestli si nechcete vybrat 3 zastupitelé, já bych si s nima dala sraz v Andělský hoře, dali bychom si sraz s panem Hančuchem a šli bychom se tam podívat, abyste věděli, o čem mluvíme a jako jestli by to nebylo nejlepší. Já vás do ničeho nenutím, hlasujte jak chcete, jak vaše svědomí a vědomí, ale jako jsem ochotná
kdykoliv se dohodnout a jít, abyste viděli prostě v terénu, jak se věci mají. Takže budeme hlasovat o záměru prodat. Text je zastupitelstvo města, jenom chci říct jednu věc, jo. Takže kdo bude hlasovat pro, hlasuje pro schválení záměru, kdo nebude hlasovat pro, nehlasuje pro schválení záměru. Znovu připomínám, že případné schválení je v rozporu s naším starším usnesením, který zastupitelstvo města přijalo, které je platné. Takže Kateřino, dejte prosím hlasovat. Hlasujte prosím teď. Návrh byl přijat. Vám děkuji. Takže Ano. schválený záměr prodeje. Poprosím vás, paní Ulízová, až to vezmeme.